Tak, přátelé, já vás zdravím, já jsem Drátinka a v tomhle videu nás čeká další zakázka. No, a teď do toho navrta díry. Ale já teď nevím. V jaký vzdálenosti ty matky mají být? A myslím, že k tomu napíše aspoň jako... Vždycky, když chcete takhle něco, tak k tomu napište papír. Nebo tu fotku dejte aspoň k tomu papíru, jo. Protože já pak nevím, co mám dělat. Já teď tady musím jako k počítači a musím, nevím, co mám dělat. Zakázka je ze Slovenska. Ano, opravdu to ty lidi posílej, jo? To není jako, že bych to hledal někde u lesa ve Škarpě. Ne, ty lidi to doopravdy posílají, ty věci. Jo? No? Takhle to má být. Takhle to má vypadat, jo? Jo, dobrý, jo. Už jsem se řekl, že se mi to blbě vytisklo. Vždycky to takhle vytiskněte. To, co mi posíláte do mailu, tu fotku, tak mi vždycky tohleto vytiskněte. Takováhle fotečka stačí a potom nějaký text. Nemusí ten text být, ale ten, pokud chcete nějaký vysvětlení k tomu, tak prostě nějaký text. Jo? Ať potom nedojde k nějakému nedorozumění, že se mi to někde v tom mailu ztratí a já vám to udělám blbě potom, jo? Jo, prostě, ať nedojde k nějakému nedorozumění. Jasný, jo? Protože pak tady, ono se mi to v mailu ztratí, já ty zprávy vymažu a najednou přijde balík a budete chtít vyrobit takovouhle věc a najednou... A já vás budu muset schánět, nahánět. Jako s tím Walkmanem toho majitele, jo, to samý. Schánil jsem ho, naháněl jsem ho, potřeboval jsem sehnat kontakt a takovýhle věci, jo. Tak lepší je, když mi to pošlete, tohle to doma vytisknete, nebo když nemáte teda tiskárnu, tak mi to prostě nějak popište. X lidí to píše v ruce, jo. 5,5, 6,5. Počkej, tak. Jedna má být vzdálená 2,5. 2,5. 2,5, 3,5. Pak je to 4,5, 5,5. Co to je? Počkej, tomu nerozumím. Ale... Já neumím přečíst čísla na metru. Jak to má být, jo? 5,5 a 6,5, takže... 2,5, 3,5, pak je to 5,5, 6,5. 2,5, 3,5. Ale on už to má naštelovaný. 5,5, 6,5. Pak má být 8,5, 9,5. 8,5, 9,5. Vozávit míň. Tak. 8,5, 9,5, ano. 11,5, 12,5. 11,5, 12,5. To se taky pohlo, takže taky o dvě otáčky. 2 mm.
11,5, 12,5 a pak je to 15,16. Ne. 14,5, 15,5. Jo. Takže pro kontrolu. Takže pro kontrolu je 2,5, 3,5, 2,5, 3,5, 5,5, 6,5. 5,5, 6,5. 8,5, 9,5. 8,5, 9,5. 11,5, 12,5. 11,5, 12,5. A pak je 14,5, 15,5. A mělo by to končit... Tak super, a pak má být... A končí to na 18 něco. No nic, tak takhle bychom to měli mít hotový. Takhle bychom to měli mít, no. Tak, a jdeme na to. Počkej, ještě důlčí. Thank you.
Tyve, co to je za vrták tohle? Tak prostě naše vrtačka nejde. Co máme v dílně, jak musí přijít na řadu stojanovka. A to doufám, že se mi to... On se to bude kymáce ta kamera, prosím vás, to je takový, víte. A musíme to přežít, no. Teď si divíte, co jsem si pořídil, co? Konečně svěrák. Tak. Konečně svěrák, tak. Bude tady i další zakázka od... Teď si dám pozor, abych to řekl dobře. Od Kondeho. Další zakázka od Kondeho. Takže si myslím, že nemám úplně zas tak nešikovný ruce, když už... A to už je druhý člověk, který si po druhý u mě nechá něco opravit nebo udělat. Takže jsem za to rád, že mě vyhledáváte. Jo? Jednou si někdo ode mě nechal opravit počítačovou myš. A pak si ode mě nechal opravit vlastně ty elektrické nůžky. Takže... Takže takhle to vypadá, no. A tahle ta zakázka, jak jsem říkal, poputuje na Slovensko. A já to tady snažím se vrtat všema možnýma způsobama, jo. Vrtat prostě na stojanovce, na malý vrtačce, velký vrtačce a prostě aku vrtačkou a nic prostě. Jo, a s tlakoměrem, kdyby vás to zajímalo. Kde ho mám? Tady. Tak tlakoměr. Tlakoměr dopadl tak, že skončil tam, kde skončil. Tam, kde byl původně. To znamená, že já když ho zapnu, tak pořád vrčí. A vrčí z toho důvodu, protože když jsem tam dal ty baterky, tak ono to nejde vypnout. Ono to nejde vypnout. Tak jsem tady dal vypínač. Dal jsem sem vypínač, ale jak říkám, prostě chce to buď někam dát skalibrovat, to nevím teda, jestli to tomu člověku ještě někdo skalibruje, protože po mým zásahu, po drátěnkovém zásahu, byla zničena nejenom kniha hříchů, ale možná, že celý přístroj. Ono to funguje. Ono to jde zapnout, ono to jde vypnout, ale prostě nenafoukne to tu manžetu a nezměří to tlak. Což je u tlakoměru docela podstatná závada, že jo, aby to měřilo tlak. Jenže prostě vidíte, já jsem to tady měl rozebraný. Já jsem to tady prostě pájal, všecko jsem tam dal nový, ono to nejde. Ještě možná sehnat tu diodu, ještě zkusit sehnat tu diodu. Protože ta tam není, ta dioda tam není, ale
Nevím, no. Já nevím proč, ale mě prostě tady ten vrták buď je vohnutej, nebo nevím. Já ta vrtáky brousit neumím, ale já si ho zkusím tadyhle pod mikroskopem zjistit, jak má být naostřený. Kroutítko. Ne. Prostě mě to nějak nejde. Nevím proč, ale to je základní věc, jo. Přitom je to de facto, lidi mi tam dávají na to zámečnictví prostě základní věci. Provrtat díru, udělat závit. Prostě nevím, to je divný. A já přitom hřídel jsem uměl provrtat na učňáku, jak jsem za vrtačku vrn, vrn a bylo provrtáno. No, nevím. Ještě mám objednaný jedny vrtáky, tak to zkusím ještě jednýma vrtákama, ale opravdu jak se mi to nedaří, jo. Tady jsem si koupil vrtáky do plechu, jo. Neboli tady do železa, že jo. Plech a železo, teď je to to samý. Tak. Mi to vysvětlete. Tak. Já tomu uberu otáčky. Tady dáme dvojku. Jo, chápete mě, jo? Prostě, helejte, zkouším malý otáčky, velký otáčky, střední otáčky. Tamhle na stojanovce dal jsem tam největší otáčky, co tam šli nastavit. Ten vrták se rozsvítil do červena. Ten se roztek jak čokoláda, pám, tak tady je asi něco špatně, tak takhle to nepůjde. Jo. Já nevím. Umíte někdo rovnat vrtáky? Mám jich tady aspoň 30.
Tak jestli umíte rovnat někdo vrtáky, tak já vám je pošlu a můžete narovnat vrtáky. Mám jich tady, jen se na to podívejte, tenhle je ulomenej u samýho, ten je k ničemu. Tady. Podívejte se. Hajde se, tady máte vrtáčky. Všecko se to kroutí a... A ještě máte vrtáčky tady v té rozvodně. Takže prostě... Učil jsem se nabrousit a nejde. Bohnutý a tupý. Kdo umí narovnat a nabrousit vrták, posílám. Máte co dělat. Ono mám ještě 23 bide, jen si nemyslete, protože mě jako vrtání na učňáku jako docela relativně mi to šlo, ale taky tyhle ty malinkatý vrtáčky mě to prostě nešlo. Jo, velkou vrtačku, helejte se, akučkou to tady vrtám, elektrickou to vrtám, stojanovkou to vrtám, no tak já ti vám nevím, čím to mám. Zubama to kousat nebudu, už se mi jeden ulomil. A to jsem nekousal železo, ale ježišmarja, co jsem to jet? Kluci, něco jsem měl k jídlu, teď do toho kousnu a něco tvrdýho v tom bylo. A on to byl zub, tadyhle korunka mi upadla, tady mám korunku, jak mi upadla korunka. A člověče, co to bylo už k jídlu, to už fakt nevím. Jo, bageta to byla, už vím. Další vrták v čouru, jo, dám mu velký otáčky, on se zlomí. Dám mu malý otáčky, on nevrtá. Tak něco je, někde je chyba. Buď je to chyba v materiálu, to mi taky někdo řekl, ať zkusím vrtáky do nerezu. Jo, ať zkusím vrtáky do nerezu, že jsou jako lepší. Jo, takže možná zkusím objednat někde vrtáky do nerezu, ale přece nemůže na to ten člověk čekat půl roku, pro boha. No, já se snažím, aby to prostě za týden bylo, jo. Jinak jedno místo se mi začíná uvolňovat, mám tady ten tlakoměr. Takže asi aj ten kondy. Na to nemusí čekat dlouho, tak ho asi vemu. Tak vemu asi kondyho. A mezi tím, než vemu kondyho, tak opravíme tamhle ten se podíváme na ten mop elektrický a vidíte to. Svěráček. Malinkatej svěráček, ale jak pomůže, že? Méně je někdy více, no. Malej svěráček a jak pomůže. No, je to přišroubovaný v té dřevotřískový desce, no, tak jsem zvědavej, no, jak dlouho to bude držet, no. Snad mi to nespadne na palec, až do toho říznu kladivem. Vidíte. No, a
tady máte prostě záběr, jak já se snažím prostě ty vrtáky, ty díry prostě odvrtat a ono to ne a ne a ne. Já na tom dělám, já na tom makám a ono prostě ne a ne a ne. Už nad tím sedím přes týden a ono ne a ne a ne, jak se to tam zpívá v jedné té písničce. No. Takže asi... Takže jo, takže s tímhle se s vámi loučím. Tohle je zakázka, která je rozdělaná. Já myslím, že to bude za 5 minut hotový. Si říkám, vyvrtat 1, 2, 3, 4, 5 děr. Tuhle tu díru jsem vyvrtal, ale 3 vrtáky jsem u toho zlomil. Stojanovka. Ta pištěla, jak když já nevím, jak kurva v bordelu. Jo. A zbytek prostě vůbec. Ne, nemá to šanci, nemá to šanci prostě. Nevím. Buď je blbý materiál, nebo... Víte, já mám profesionální vrtačku. Ta by měla tam projet jako vrn, vrn, vrn a mělo by to být hotový, nevím, jako teď je to... Pro boha, tohle se učí na zámečničině v prváku, jo. Tohle jsme se učili v prváku na zámečničině. Vyvrtat díru, udělat závit. To je základ. Jo, závit do toho teda ten člověk díky bohu nechce, ale vyvrtat díry, aby tam šly závlačky. Jo, že to má do nějakého stroje. Jo, takže díra už jedna je tady. Jedna už je tady díra. Já vám ji hned ukážu. Vidíte? Jedna díra tam je. Ještě 4 další a je to vyřešený. Ale aby byla takováhle pěkná. Ho? Hej. Jsem myslel, že to doteď nebude hotový, nebude. No nic, no tak... Já to jaké přikryju, ať to nezarezne. S tímhle se s váma asi loučím, protože nebudu natáčet každý pohyb. Vy zase třeba fety. Takovej fety chce zase natočit opravdu každou kravinu. A ten postup od začátku do konce. Jenže podívej se, fety, jo? Vy třeba tohleto vrtání. Jo? Kdybych já to měl natáčet, dokud já prostě neodvrtám ty díry, tak to video bude trvat 10 hodin třeba. Takhle to video bude trvat 10, ale minut. Jo? Prostě takhle vemu vrtačku, bzm, bzm, vrtačka dvakrát zavrčí, já udělám střih, pak se tady tomu věnuju. Takhle to odvrtám a pak natočím další video, řeknu a máme to a řeknu k tomu něco, jo? A je to otázka na pár minut, jo? Jak říká MT Cicero, to by bylo zase hluchý místo. Vy byste se třeba, já nevím, 2 hodiny na to dívali, jak já tady takhle stojím s vrtačkou a vrčím tady s vrtačkou. 2 hodiny byste čuměli na jedna a to samý, jo? Není lepší udělat vrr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 r
zbytek já se ozvu. Píp, střih, máme všechny díry, teď to jenom zabrousíme, zabalíme, posíláme zákazníkovi. Jo, a je to vyřešený, jo? A že jsem ty díry vrtal týden, to je úplně jedno. Ve videu to vidíte, že to trvalo čtvrt hodiny, ale ve skutečnosti mi to trvalo týden, že jo? Tady to vidíte, teď to tady vidíte, teď to tady říkám, že mi to trvá týden a za celý týden jsem udělal jenom jednu díru. Takže jo, takže já se s vámi loučím a zase u drátěnky. Někdy čau.